Víkendová oslava proběhla v Chlebičově. Tento víkend slavíme u nás v Chlebičově Dny obce Chlebičov 2022. I přes nepřízeň počasí se celá akce těšila velké návštěvnosti. Začali jsme včera, to je v sobotu 13. srpna, začali jsme ve 3 hodiny odpoledne dětskými atrakcemi, no a přišel déšť. Pokračovali jsme dvěmi milými vystoupeními v rámci kuchařské show Markéty Hrubešové a zase přišel déšť. Pozvání přijali místní oblíbení showmeni i známé osobnosti. Byla jsem velmi mile překvapená a potěšená, že pozvání na naše sobotní představení přijalo tolik lidí přes veškerou nepřízeň počasí. Ačkoliv mě popravdě řečeno několikrát napadlo, že mši svatou, kterou jsme měli dnes v neděli v 10:30, jsme měli přece jen zařadit na začátek pořadu a na začátek programu oslav a tím si vyprosit u Pána Boha lepší počasí. Za podpory všech obecních složek bylo připraveno bohaté občerstvení. Od drobných sladkostí přes oblíbené placky po nápoje všeho druhu. Je pravda, že jsme se tady sešli v opravdu hojném počtu a že jsou důležitější věci, o které musíme Pána Boha žádat. Takže všechno skvěle dopadlo. Kulturní program skýtal koncerty, taneční akce i zábavu pro děti. V 8 hodin večer to rozjel Petr Bende se svou kapelou a byl déšť. Nicméně i tak se parket zaplnil lidmi s deštníky a potancoval se. Následovaly skvělé legendy se vrátí. Plný. Jsme přijeli s kapelou do Chlebičova na slavnosti, na koncert, na který jsem se moc těšil. Děkujeme za pozvání. Jsme tu s kapelou, takže bude troška big beatu, bude troška lidovosti, náznak, jedna lidová píseň v našem podání. Samozřejmě bude chybět tradiční věci jako Anděl Perutí Vách, Na modu svíta a věci, které máme velmi rádi. A samozřejmě nakousneme i novinky, možná si zahrajeme na bicí. Děkujeme za pozvání. Děvčina. Tam švarná děvčina. A dnes právě vystupují duo Kamélie a těšíme se ještě na cymbálovku ve Drovci. Nedělní mše svatá proběhla za účasti celé obce. A za to vše patří poděkování. Jsou to především pořadatelé z řad obecních zaměstnanců, kteří na sebe vzali tu zodpovědnost. Jednak připravit areál, jednak nás doprovázet po celé 2 dny. Všechno tady zařizovat, pomáhat kapelám, zvukařům, elektrikářům a o všechno se starat. Děkuji vám moc, jste výborní. Další poděkování patří všem společenským složkám a organizacím obce. Jsou naprosto jedineční. Všichni mají ve svých stánkách bohaté občerstvení, spoustu jídla a pití a vždy je to typické pro daný spolek, takže například chovatelé své oblíbené tvarůžky, zahrádkáři pečou v kuse, jeden langoš za druhým a můžeme pokračovat dál přes myslivce. Jednu složku bych chtěla vyzdvihnout a je to spolek AVZO, který nám kromě toho, že pomáhá s občerstvením, zapůjčuje chatku Bombálku, která je zázemím pro účinkující. No a obrovské poděkování patří všem lidem, kteří přišli podpořit Dny obce Chlebičov 2022. Z Chlebičova, Lenka Racko.